Tak Verčo, ty obstaráš jediný zápas večera v ženské roli. Jak se těšíš? Hele, vzhledem k tomu, že mi konečně přijela soupeřka do profi zápasu, takže já jsem nadmíru spokojená. Tvůj první profi zápas tedy, znamená to pro tebe něco jiného nebo nějaký tlak necítíš? Tak vzhledem k tomu, co ten profi obsahuje, jakoby z hlediska povolených technik, je to změna, poprvé menší rukavice, ale jinak ten proces je stejný a já jsem na to připravena. I psychicky, protože přece jenom první zápas. Tak psychika celkově ve sportu a zvláště v tomhletom dělá strašně moc a bez toho to nejde. A to je první, co člověk musí mít v pořádku, aby mohl tam jít a mohl být připravený na zápas, což já jsem. Kdyby se taky vlastně relativně nedávno měnila soupeřka, ovlivňuje to nějak tyhle ty změny tvoji přípravu? Nebo se připravuješ komplexně na každého? Tak já se připravuju komplexně, jedu to, co mě vyhovuje, to, co umím. A jsem zvyklá na to, že se mi soupeřky mění a nejde se jenom specializovat na jednu. Člověk musí umět všechno a být komplexní. O tom je MMA. Dobře, díky moc. Není za co a zítra.